Ahoj všichni, vítám vás u svého dalšího videa. Tentokrát to bude tek, co dělá mě mnou. Takže první otázka, kolik měříš? Měřím 172 cm. Za druhý, kolik je ti let? Je mi 21 let. Za třetí, kdy jsi narodila? Narodila jsem se 24.7.1993. Za čtvrtý, jakých trendů si většina tvého oblečení drží? Kalhoty, kraťasy, tím kotřičko, mikinu, svetr, bundu, takový prostě normální oblečení. Za pátý, máš nějaký piercing nebo tetování? Nemám ani piercing, nemám ani tetování. Za šestý, existují nějaké potraviny, které nesnášíš? Nesnáším kopr, rajskou omáčku a je toho určitě spousta, ale teď si nespomenu. Za sedmý, jaká je tvá oblíbená momentální písnička? Moje momentální oblíbená písnička je tady, tady máte video. Za osmý, zlato nebo stříbro? Stříbro. Za devátý, jaké jsou tvé záliby? Moje záliby jsou psaní na blog, natáčení videí na YouTube, fotografování, ježdění na kolečkových bruslích, výlety v létě a mnoho dalšího. Za desátý, rtěnka versus lesknarty. Za jedenáctý, zima versus léto. Léto. Za dvanáctý, máš akné? Ne, nemám. Za třináctý, je tvá pleť masná, suchá nebo normální? Normální. Za čtrnáctý, máš pihy? Ano, mám. Za patnáctý, velikost bod. Velikost bod mám různý velikosti bod, ale většinou čtyřicítky. Tak to by bylo z dnešního tagu všechno, tak snad se vám to líbilo. Budu ráda za like, koment a odběr, tak se mějte a u dalšího videa ahoj!